Cože? Jeden mrtvý, jo? Běží tam další. A já jako občas někoho vidím, vím, že byl někdo v tom kostele ještě, že to jsem střílel, ale blbě mu to dolítávalo. Hele, chodí doprava, tak bacha, aby nás neobešli, jenom když tak to řekni těm, co jsou víc vpravo. Nazdar. Jo. Pasuj tě. Na. Mrtvolu. Už živou mrtvolu. Děkuji, všechno to nahrávám. Jo, výborně, utíkej. Čup. Jo, ale já nevím, jestli chci jít tamtudy nebo tamtudy. Ne, já, koště, podleď. Ale nemám popru, počkej. Tak si pojď. Thank you.
Většině to sem nedoletí, ale bacha na to. Jo, běž. Tam viditelný kontakt? Jo, je tam, je za tím valem těsně, občas mu vykukuje hlava. On tam se běh sniper, ne? Zprava doleva. Tam je? Jo. Když na tom vale to letí, tak já se jdem tam, tak. Jo, odchází. Dneska mi to jde výjimečně. Fakt mi někdo teď volá, jo. Nice, dobrá práce. Tak já jdu zase na druhou stranu. Jo, mrtvej. Ty vole, fakt dneska nějak to zandavám. Z tohohle bude možná i gameplay. Oni orgové občas hážou takový super srandy. Kikrovče, dej mi moje koště! Já potřebuju odletět! Pidžino paletí, koukej, to je hrbio na naše bystí. Hele, doběhnu tamhle za tu paletu s tím a asi chcípnu, jo? Jo. Takhle jsem jako, jsem tady pod kopcem! Nikolo, jsem tady pod kopcem! Jo, teď jsem to dostala. Jo, oni tam jsou a furt mi to sem kropí, ale... No. Ale zatím jako střílejí větvičky, no.
čtyřikrát. Cože? Ne, jako ono tady jsou ty větvičky, jo, takže ono to schytá dost to. Jsou dobrý borci u těch modrých, ty vole. My jsme se tam na kemptury, hodili jsme týmový pokec, pak jsme dostali všichni skropa a šli jsme zpátky. Dobrá práce.